O, tři buzárdy! To je noční můra, která se právě stala skutečností. What in the actual fuck? Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu Borderlands 2. Minule jsme nastavili novou míru bolesti a dneska budeme nastavovat novou míru bolesti v jiné lokaci. Tady v té lokaci, ale pořád jako myslím jako jinde tady v té lokaci. Jež, to je krásný. To je krásný, já jsem zase rád, že si myslím, že hraju Borderlands. Věřte mi nebo jo, ale teď se musím podívat kudy teda. Asi tady dolů teda. A potom doleva někam. Já teda přesně nevím, jestli mě to... Co? Co říkáš? Já tě nevidím. Říkám, že tě nevidím. Ale, aha, já mám tohle brokovnici, já jsem zapomněl. Haha, haha, ano, co jsi říkal? Nevím, je mi to úplně jedno. Auweis, bolíš, bolíš. Jenom mě už dochází životy nějak, ne? Nemachrujete trošku? Trošku moc machrujete. Bolí to. Proč mám žádnou regeneraci života, by the way? Trošku mě to štve. Podíváme se, co je tady. Počkáme si, jak se mi doplní štít minimálně. Třeba tu někde najdu životy. Oh shit! Malej kamarád. A došli mi náboje! Proč? Proč jsme museli dojít náboje? Zrovna teď. Taky jsem si mohl náboje koupit. Když už jsem tam stál u té vending machine, ale nedošlo mi, že je nemám. Co říkáš? Tak jo, jak myslíš? Daj. Skoro doj. Jak vůbec může tělo? Zase mi došly náboje! A tak to už je ale hnus. A zase mi došly náboje! Ne, nedošly. Já jenom lezu po žebříku. Pomoc! Já už tady být nechci! Já se vracím pro náboje, proto mi se hnus. OK. Ještě mám granáty, kdyby něco. Chceš granát? Užij si granát. Ani nevím, jestli jsem se do něčeho trefil, asi ne, co? Nedivil bych se. OK. Tak. No, samozřejmě, mám strašně až moc peněz, ale. Až moc, takže ti tady nějaký musím naházet. Jo, pleasure doing business, přesně tak. Ještě tady tohle se akci dokoupíme životy. To jsem nechtěl kupovat všechno, what the fuck, asi chtěl koupit životy a... To měl bug v tom shopu. To je kvůli tomu, aby si lidi od něj aspoň nějaký shit koupili, mně to je jasný. God damn it. No to je jedno, když už prodávám. Tak prodám tady ty kravinky. Jej, tohle to nevím. No, catch you later. Ale se vybuchne, že toho trefím na to. Nesmím zapomenout. Já do toho střelím a budu ho head. Budu ho head moc. Tak pojďte. Teď už se vás nebojím, mám plný náboje do všeho. Do všeho, co existuje, mám plný náboje. Rozumíš tomu? Doufám, že ne. Ale já taky ne. Kdybys tomu rozuměl ty, tak bych se musel připadat hodně divně. Daj. Jau. Kde je? Já fakt nic nevidím. Tady ty světelné efekty jsou krásné, ale nevidím přesně nic. Where are you? You wanna die? Today or tomorrow? Oh shit. Tak do další. Já tu ještě vidím červený tečky. Oh, buzárdi ne! Why you do this? Why you do this? Moje životy, kde jsou? To bylo pěkný, ten výbuch se mi líbil. Co za to stálo? OK. Tak. Lokace vyčištěná. Ku podivu. Ku dvou podivům. Možná, že ku třem. Ale víte co, já to nebudu radši počítat, protože to bychom se to tady z toho zbláznili. To je všechno? Zdaleka ne, tady někde musí být životy přece. Já vím, že byli tamhle někde, ale tam se vracet nechci. Vy jo, tak se tam vraťte, já tam nejdu. Welcome, faithful listeners to Kai's Corner, episode 98. Pandora's crap! Nobody's heard of me here. Hello? 5 billion EchoCast subscribers? Maybe get out of the Stone Age, douchebags! It is you! Finally, a fan! Yes, Kai. Kai's Corner. Autograph costs a buck.
No, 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 it is you, the chosen one. Chosen one? Quickly, into my store, we haven't a moment to lose. To nebyl úkol, že ne, jako úkol jako úkol, to je prostě jenom nazbírat tady ty echokásty v této lokaci, pokud si dále dobře pamatuju. Pokud ne, tak se omlouvám, no. OK. Tamhle dole by měla být další vlajka, snad. Pokud si dobře pamatuju. No, a tady je někde prý další úkol. Čekaj, tohle sebereme. Tady někde. To je tamhle nahoře, já už vím. No jasný. Okay, tak tam ještě nejdeme. Tam ještě ne. Ale jdeme dolů, asi. Počkej, to je tady. Penízky, spoustu penízku. OK, tamhle. Další vlajka. Další nastavení bolesti. Míra bolesti v této lokaci je až příliš vysoká, musíme se mít. Oh shit, já jsem věděl, že tady budou. Tohle bude bolet, to bude bolet! Gatherit! Vás tu je až moc. What the fuck? Ne, zase ty! Červí díra. Die! You gonna die! Yes! Nechte mě žít, prosím. Prosím, nechte mě žít. Došla mi munice, the hell man! Tohle nechci, jak si v rokovnici, nebo tohle. Jo, prej jsem si dal jinou tady tu zbraň do ruky. A víte co, to nevadí, pořád je silná. 23 životů, what the hell? Nejfake je tady někde. Je po mně, je po mně. No dobrý, já se někdo zemřete, prosím. God damn it. God damn it. Why? Why? Why you do this game? Tato lokace je hrozně moc. Jako všechny ostatní lokace. Možná jenom neumím hrát, co? Ach jo. No, přišel jsem o 10 500. Nebo od vás moc pěkný. Neměl jsem náhodou někde došlý náboje, že jsem tady skoro žádný nekoupil. What the fuck, man? No refunds, je mi to jasný, neboj se, já žádný ani nechci. Dobrý den! Jsem tu znovu. Už jste mě asi ani nečekali, co? Máte smůlu! Die! Welcome to die! Oh yeah, takhle se mi to líbí, goddammit. Já viděl buzárdy! Ne! A na tohle zbraň nemají ani buzárdy. Máte sakra smůlu, čo? Sakra moc velkou smůlu. Oni mi tady pomáhají trošku, tady s těma. Tohle neznamená, že je pořád nemám rád. Tak. Nebo spíš to neznamená, že je najednou začnu mít rád. Goddammit. The hell, dude. Jau už! Jau! What the fuck? Co to je? Pomoc! tři buzárdy! To je noční můra, která se právě stala skutečností. What in the actual fuck? Die, please. Mě za chvilku zase dojdou náboje. Proč tady někde nemůže být vendor poblíž? Dejte mi náboje. Životy jsem dostal. Dobrý den. Já potřebuji záboje. Záboje plus... Tady se můžu schovat prej. Copak tu nikde není obchodník? Asi ne. Prosím náboje. Tato zbraně je až moc dobrá na to, abych ji přestal teď používat. Víte co, vezmeme si snajpera na ty buzárdy a uvidíme, co to udělá. Asi nic, když se netrefím. Nic moc, no. Oh yeah! Ach jo. Did you have a nice trip? See you next fall! God damn it. Tak co bude, buzárde? No, budeme si hrát? Tak si budeme teda hrát, no? Jak nemyslíš?
Dobrý už. Dead. Jasi. Kde si říkám tady? Boom prásk. Hell yeah. Tak. Mám hodně nábojů. Tady těch hodně nábojů mi bude muset stačit. Akorát, že jsi si šel zaplavat taky, kamaráde. Už bylo na čase. You know what I'm saying? Alright. Tady něco bude? Je to tady takhle schovaný? Nope. God damn it. OK, nic. Tak teda nic, jak nemyslíte. Když nic, tak nic, já budu hrát s váma teda. Tady v téhle hře nic tam něco je. Oh. Vidím tě. Mě nezdrhneš, kolik mám nábojů. Dva zásobníky a něco. Peníze. A další náboje, super. Super duper. Tak co pak máme tady? Nice. A velká bedna. Oh shit. Nechte mě žít, goddammit. Já potřebuji prohledat tu velkou bednu. Oh shit. Tak. To je hnus, ale stojí to tisícovku, to je to samý. OK. Kolik vás tady bude? Proboha. Dost. Tato míra bolesti je opravdu moc vysoká. To je špatný tohle, to mi za chvilku dojdou náboje. A tady nikde není obchodník. Nikde. Vůbec nikde. Daj. OK. Krabičky s nábojima, doufám. Jo, no ale ne s tím, co potřebuju. Tohle si můžete nechat. Tak jo, já teda nevím, já si asi vezmu do ruky brokovnici. Protože nic si lepšího ty... Ano. Nejedno. Nábojů mám ještě dost. Zatím. Za chvilku budu brečet, že už mi došly náboje do brokovnice. Nic z toho nepotřebuju, nechci. Okay, tak jdeme. Musíme vlajku. Start the generator when you're ready. You know, believe it or not, I tried to join the Sawteeth after Roland kicked me out of Sanctuary. They shot me in my gut just for asking. That was a mistake. Tomu věřím. Nobody shoots me except my friends. Okay, jdeme na to. Just stick by that generator until the flag's raised all the way up, Slab. The Slab's trying to take our flag down. Get out there now! Já nechci. Ne, buzárdi. Proč buzárdi, když nemám náboje? Děláte si ze mě legraci? Ne, takový kousek. To po mně opravdu chtějí, abych je tady střílel těma. Sniperama. Sniperem. The hell. Daj. Dead. Za chvilku nebudu mít náboje do brokovnice, to jsem říkal. Tak kdo dál? To ještě není v půlce! Ne! Ne, buzárde. Čist! Kde se tady bereš? Já ti dám taký tataratáta. Ne, nech to bejt, ti říkám, došla mi munice, god damn it. A tady ještě nějakou mám teďkonc. Cože? Já ten granát viděl. To neplatí. Granáty se tady nehážou. Je to v pravidlech. V nových pravidlech, který za chvilku budete přijímat, až tam bude nahoře ta vlajka. Doufám teda. Já jdem. Už dám náboje do ničeho pomalu. Bum. Alright. Za chvilku to bude zničený tady to. To nevadí. Já to když tak aktivuju znovu. Nine. Die. Ha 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 ha. Dead. Teď ty? Tak jo. Je to zničený? Ještě ne, prej. Nice. Ne, už dost. Já už další buzárdy nechci.
si nemám na výběr, co? No jo, furt, generator stop, to co mám s tím asi já udělat? Já se tady snažím, jak nejlíp můžu. Střílím tady ze snipera. Kdybych nejradši nestřílel. Dal stůž. Vrať se, kde jsi? Zemři už, prosím. Na věky věků už zemři. Tři další buzární motel. Dude, natku. Yo, guys! Prohráli jste! Míra bolesti tady už nebude nikdy takhle vysoká! Pokud jo, tak porušujete zákon. Za to vás můžu. On proletěl z ní! What the hell, man? Teach me! Teach me your magic! Ohoho! Co mi pořád líbí tady, že jde všechno dead? OK. Všechny své zbývající náboje jsem vyplejtval teďkon co tady to. No ale to nevadí. Důležité je, že tohle je za náma, tahle se vlajka. A ještě jedna. Ano, bohužel ještě jedna. Já doufám, že tu někde seberu nějaký náboj, který zrovna potřebuju. Máme tady iridium. Se taky bude hodit. Davida! Je tam se lokace. Už je taky zráma. A... teď. Co jsi říkal? Dead. Demři už. Trvá ti to moc dlouho. Já si myslím. Chudák malej. Kdo mi ještě tady? To si jenom myslíš. To si jenom myslíš. Adorable? Co je na tom adorable? Co kam to mířil, frér? Určitě bude tam někde nahoře. Já ho vidím. Ach, jo, jsou to šílenci, no. Co víc na to můžu říct? Nic. Okay, tady jsou ještě krabičky. Náboje, paráda. Děkuji. Moc děkuji. Tak kam teď konc? Tady byla někde cesta, že jo? Tamhle. Co myslím? Ještě prodáme odpadák cestou. Tu zbraň jsem si brát nemusel, ale to nevadí. Tak doufám, že tady tou cestou se dostanu do té poslední lokace, kam se mám dostat. Pokud ne, tak si budeme stěžovat. Však už to znáte, ne? Ten kodex. OK. Penízky si vezmu a mizíme odsud. Ještě něco? Ne. Nope. Nope. Alright. No. Nevím, jestli se asi tudy, co? Takhle. Doufám. Protože jestli ne, tak nevím už. Oh my god. Šok nomád. Ten se mi nelíbí. Už jenom od pohledu. Ty se mi taky nelíbíš. Ale je po tobě už. Neboj. Šok nomád. Já taky mám šok nomáde. No to jel. Dude. Přede mnou najednou sebe vrah. To mi teda vůbec nelíbí. Já bych ho neměl zabít šokem, co? Frajera. No ale co mám dělat? Když nemáte záboje, tak co? OK. My se tady budeme házet teď s granátkama prej. Zemřeš, okno máde. OK, teď zase můžu vzít snipera. Tak kde seš? Tady seš? Fucker! Sucker. Sucker. No. Už nikdo? Jedině dobře. Vy jste skončili jako vaši kamarádi, jestli to teda jsou vůbec vaši kamarádi. Spíš to vypadá, že tady mi si použijou jenom tak, že se trpějí. Okej. Okay. Nope. Nope, tam ještě nechci asi. Nevím.
Doufejme, že ne. Protože jestli tam chci, tak jsem tam nešel. To dává smysl, co? OK, dej mi to. Tady přece někde musí být obchodník poblíž, ne? Mě neříkejte. V celé lokaci jenom jeden? The hell, dude. The fuck. Taky jde v obrovské lokaci. A už je velký iridium. A tohle. Dead. Tady dělaj tureti. To je jedno. Stráme se o ně. Otevřít, jako jsem... Já to klikal 10krát, že to chci otevřít. To tady po mně ještě střílel. Hm? Tamhle vidím někdy laser. Laser! Ale odkud si vede? Tamhle. Ok, jenže tam se prý netrefím. Hm. Zatím ho teda necháme žít. Zatím. A neznamená, že se nevrátím. Jenom s tím počítá frér. Dibs on dead! God, dead. Cože? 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 Tři sebevrazy tady? Dude, not cool. Co jsi říkal? To vypadalo jako kdyby se vyzvracel frajer, ale úplně brutálně. Auč, ano, přesně tak. Hodně velký auč. Mám poslední zásobník ve snajperovi. Doufám, že jsem mezi tím nazbíral dost nábojů do ostatních zbraní. Už nemám poslední zásobník. Do snajpera jen tak náboje nedocházejí. Protože když se s ním trefíte, jsem tam. Aspoň jsem tam v mém případě. Tak to udělá pořádný damage. A tím pádem to nesežere moc nábojů. A proto nemám brát taky ty snajpery, který střílí po dávkách. Přijde absurdní. Dead. Já nechci to. Goliášovi jsem dala masu. No. Jsem u něj postaral trošku jinak. Už zase šok na mat. Why? Kdo po mně hází se krky, ha? Ty? Na šok na mat nemůžu používat šokovýho snajpera přece. Kde, co, jak, co, proč, kdy, kde, kdo, jak? Nevidím nikoho, tamhle no. A tady. Jau! The hell! Jauš! What the hell! Ah, emři. Nikdo na mě házel granáty furt, nebo já nevím. Kdo? Přiznej se, kdo? Já si s tím můžu podívat do očí. Help! Co jsem to vzal za zbraň, to nechci. Já chci zpátky svýho snipera. Cože? No, dobrý den. Já tě tam viděl. Já tě viděl tam skočit dolů. Del! Proto zase vyběhl nahoru, frajer. Ne. Ty jsi mi šel dolů něco ukrát, je mi to jasný. Tady pro snajperová máme celou lokací, co? Po celé teď zase používám snajpera. Oh, nice. Hej, tady jsou nějaké krabičky a další echocast. I'm an echocast host, not a hero. You can't be saying that... The prophecy spoke of a man who would come to Sanctuary, forever speaking into an echo recorder. He would be a humble man of unknown origins. I've got 5 billion subscribers? Very famous man, beloved the galaxy over. He would wield the evil smasher forged by my own hand and save our galaxy forever. Me? Save the world? I don't know. It is your calling. You must purchase the evil smasher so you can save our planet. You will be rewarded with riches, fame, Marx's hand in marriage. What the fuck, viděli jste to? Taková, tyjo, najednou z ničeho nic, garda lidí, tyjo, taková armáda. Dead. Kde seš? Já vím, že tam někde seš. Ano, já to věděl, že tady seš.
tamhle toho frajera opět nemůžu zabít. Kdo? Kde? Já ho slyším nějak moc blízko a nevidím vás. Tady. Minigoliáš. Já ho nechci střílet do hlavy. Z toho by byly jenom problémy. Goddammit! Štvete mě. Jau! Jej starý moc! Jubel starý moc. Potřebuji jinou zbraň, protože se teďka budu muset zvednout. Tohle byla problematická oblast. Hodně problematická. OK, dám toho snipera. A už se blížíme do další, poslední tý vlajce, což je parádní. Aspoň něco dešnitý, ano. A bazooka to nechci. Nebo raketomet, nebo jak tomu chcete říkat. To už je pouze na vás. Co dostanu tady? No je. Yeah. Ještě něco? Asi něco. Asi vůbec ne. To nevadí. Tady někde ta vlajka, tamhle. Už tu úplně vidíme, která mě budou vylizat ze všech stran zase. Doufám, že tady nebudou zase buzárdi. Hell dude! Vrať se zpátky do krabice, tam patříš. A je to ty krabice, která se dává pod zem. Čekaj, jak si je takhle. No jo. Tak jo. Umístíme vlajku. A jedem. Já jsem si až teď koncu vyrobil, že nenatáčím webku, by the way. Whatever. Jsou tu buzárdi. The hell, dude! Nemřej, nemřej, nemřej. Já jsem chtěl sejmout pilota. No. Nech můj vlajkostroj, nebo jak se tomu říká. Musíme snížit tu míru bolesti. Kde seš? Co to je? Za rakety. Tak frér, narazil, ne. Oh yeah. Kdo dál? Co? Nikdo? Jaká to škoda? Jaká to převeliká smůla? Jak je mi teď smutno, že už nikdo? Krása. Takhle by to mohlo jít celou dobu. Nikde, nikdo. Tamhle nahoru budeme. Budeme? Tam nahoru půjdeme spíš. To bude krásný. Máme ruského snajpera. Aspoň to tak vypadá. A fakt, že nikdo už. To je zvláštní. Ale víte co, mě to vůbec nevadí. Aspoň mám jistotu, že tady ten úkol už dokončím. Jednou provždy. Turec, co? Chtěl by si mě zastřelit, kdybych chtěl odejít z Pandory. Chtěl, no. Moc bych chtěl, ale já mu tu radost neudělám. Neudělám ti tu radost, Turecku. Naše vlajka už bude pomalu, ale jistě až nahoře. Velká míra bolesti, malá míra bolesti. Ta malá se mi líbí hodně. Ta velká, to bych nejradši rozstřílil teď na 10 kousků. Ještě budu muset zničit tady ten stroj, co? Uvidíme, jak to půjde tady z toho zbraní. Ne, že bychom zrovna chtěli plýtvat do toho náboje, ale chtěl bych to zkusit, mělo by to jít rychle. Mělo by. Tak už? Co? To nejde až tak rychle, já jsem si představoval. Bum. Yeah. That showed those soft teeth who's boss. Come on back, Slab. Ne, ne, já se ještě vracet nebudu, protože... Protože proč? Protože tu někde máme další úkol, že jo? Jaký jsme teď v oblasti? Se podívám, mapa. Sawtooth Cauldron. OK.
Sawtooth Cauldron, tady, vyvolený. Aha, ok, takže to máme na mapce. Oh my god. Your eyes deceive you, an illusion fools you all. I move for the kill. Proč hodil tu zbraň? God damn it. To mi řekněte, že tam dodělal toho návrhu neměl, no, pro... God damn it. Vás tady zase bude 10 000, je mi to jasný. Už dost, už nechci další, už mám životy zase. Vy děláte legraci tady. OK, vyvolený. Číslo 3. 9 dolarů? The fuck? What a jackass. Give me my money back. To bylo všechno? Aha, tak to bylo všechno. Našli jsme vyvoleného. Kolik říkal, že měl odběratelů 9 miliard nebo kolik? Jaký to chudák? Jaký to chudák? Je mi to líto, kamaráde. Opravdu! OK. Tak máme tady ale ještě úkoly v téhle lokaci. The hell? Jak se mám vracet? Tady. A tam asi vím, jak se dostat, jo? Tudy. Aspoň myslím. Tady byla ještě ztracený poklad a tohle je velký útěk. Nevím, jestli pro velký útěk. Aspoň já bych to tak viděl. Ale já nevím, jak dlouho natáčím. To je ten problém, protože já si nenatáčím webku, na který vždycky vidím, jak dlouho natáčím. Se podíváme, ne? 33 minut! Ty brďo! OK. Tak prý natáčíme 33 minut. Což by pro mě mělo znamenat, že bych to měl ukončit. Ale já chci se aspoň zkusit dostat za tím úkolem, který tady vidím na té mapce. Abych věděl, co nás čeká příště. Nebo nečeká, že jo? Pokud by to vedlo někam úplně jinam, kam bych nechtěl. Tak by nás taky čekat třeba nemuselo. Ale to jenom tak říkám. Čekat nás to může, ale nemusí. Right. Shit, nás tady je. Dobře, já to tady ukončuju tohle video. Ještě tady začneme. Já vám děkuji, že se to I look at stars fill the frame. They say we're lost without aim. Today the stars will